Vítám vás u dalšího videa, které je tentokrát zaměřené na vysvětlení předpokládané hodnoty veřejných zakázek. Moje jméno je Dominik Žlebek a v rámci této prezentace bych vás chtěl zjednodušeným způsobem s tímto pojmem seznámit. Na začátek bych rád zmínil, že předpokládaná hodnota je velice komplexní a obšírné téma a z tohoto důvodu jsem video rozdělil na dvě samostatné části. V této první části se podíváme na předpokládanou hodnotu veřejné zakázky jako takovou, dále na předpokládanou hodnotu jakožto interní údaj zadavatele a v poslední řadě se zaměříme na předpokládanou hodnotu veřejné zakázky rozdělené na části. Vše bude dále doplněno o vybrané příklady rozhodovací praxe. Ještě než se do samotné přednášky pustíme, rád bych zmínil, že je tato prezentace určena zejména zadavatelům, dodavatelům a dále všem, kteří mohou přijít do styku s veřejnými zakázkami a chtěli by se o této problematice dozvědět více. Může tedy jít o odborníky na témata veřejných zakázek, vedoucí představitele měst, obcí, krajů a státních institucí na území České republiky. Bez pochyby se také může jednat o studenty právních či ekonomických oborů. Poslední informací na úvod je, že se v této přednášce budu snažit o prezentaci vlastních názorů, zkušeností a výkladu a mým cílem je zejména přiblížit oblast veřejných zakázek srozumitelným způsobem. Předpokládanou hodnotu veřejné zakázky upravuje zejména ustanovení paragrafu 16 až paragrafu 23 zákona o zadávání veřejných zakázek a jedná se o zadavatelem stanovené peněžní vyjádření předpokládané výše úplaty za plnění veřejné zakázky. Jinými slovy se jedná o finanční hodnotu, za kterou zadavatel předpokládá zajištění poptávaných dodávek, služeb nebo stavebních prací, případně jejich kombinaci, přičemž do této hodnoty se nezahrnuje daň z přidané hodnoty, tedy DPH. Mimo to, ustanovení paragrafu 16 odstavce 1 zákona upravuje, že předpokládanou hodnotu zadavatel stanoví před zahájením zadávacího řízení nebo před zadáním veřejné zakázky na základě výjimky podle paragrafu 30 zákona. Část, která upravuje stanovení předpokládané hodnoty před zahájením zadávacího řízení, respektive k okamžiku zahájení zadávacího řízení, míří na zakázky, které zadavatel zadá v některém z druhů řízení dle paragrafu 3 zákona, tedy ve zjednodušeném podlimitním řízení, otevřeném řízení, užším řízení, jednacím řízení s uveřejnění nebo bez uveřejnění, v soutěžním dialogu a tak dále. Část, která upravuje stanovení předpokládané hodnoty před zadáním veřejné zakázky, naopak míří na veřejné zakázky mimo zadávací řízení, které jsou zadávány na základě výjimky podle paragrafu 30 zákona a podle komentované literatury i podle paragrafu 29 a paragrafu 31. Předpokládaná hodnota veřejné zakázky představuje jeden z elementárních znaků zakázky, kde jednou smluvní stranou je zadavatel, který za poskytnuté plnění dodavatelem poskytuje úplatu. Zákon dále upravuje, že předpokládaná hodnota bude obsahovat hodnotu veškerého plnění, které může vyplývat ze smlouvy na veřejnou zakázku, není-li dále v zákoně stanoveno jinak. Zákon také stanovuje, že předpokládaná hodnota veřejné zakázky má zohledňovat rovněž i změny závazku ze smlouvy dle paragrafu 100 zákona, pokud tento nástroj zadavatel v rámci zakázky využije. Rovněž je stanoveno, že do předpokládané hodnoty se zahrnují i ceny či platby dodavatelům, které nejsou úplatou za plnění veřejné zakázky, ale jsou poskytovány na základě účasti v zadávacím řízení. V praxi je v tomto kontextu možné setkat se s pojmem soutěžní cena, která představuje motivaci ve formě odměn a jiných plateb pro dodavatele za účast či poskytnutí přidané hodnoty v zadávacím řízení, či za poskytnutí vhodného způsobu řešení, byť v podobě nevítězné nabídky. Dá se však předpokládat, že takové odměny budou uplatňovány například u komplikovanějších druhů zadávacích řízení, jako je například soutěžní dialog nebo inovační partnerství, kde nemusí být taková účast ze strany dodavatelů jako při běžném otevřeném řízení. Mezi ceny a platby dodavatelům podle ustanovení paragrafu 16 odstavce 4 zákona patří mimo jiné i úhrady za poskytnuté vzorky. Důvodová zpráva k zákonu uvádí příklad ve smyslu veřejné zakázky na právní služby. Pokud by šlo o zasmluvnění právních služeb na 2 roky s hodinovou sazbou, maximálním rozsahem je počet všech hodin za 2 roky, protože maximální rozsah není ničím jiným omezen. Pokud by šlo o smlouvu s hodinovou sazbou a maximálním rozsahem 2000 hodin, počítalo by se do předpokládané hodnoty všech 2000 hodin, a to bez ohledu na to, že reálný odhad plnění je přibližně 1500 hodin. Stanovení předpokládané hodnoty úzce souvisí, respektive následuje po stanovení předmětu a určení druhu veřejné zakázky. Je nutné zmínit, že stanovení předpokládané hodnoty je rovněž nezbytné pro následující řádné provedení zadávacího řízení,
a proto je nutné věnovat této části přípravy postupu zadavatele odpovídající pozornost. Nesprávné stanovení předpokládané hodnoty může zatížit zadávací řízení ještě před jeho zahájením a v některých případech i neodstranitelnou vadou, která může vést buď ke spáchání přestupku nebo ke zrušení celého zadávacího řízení. Jedním z hlavních smyslů stanovení předpokládané hodnoty je přitom v určení správného režimu veřejné zakázky a v souvislosti s tím i určení správného následujícího postupu v zadávacím nebo výběrovém řízení. Předpokládaná hodnota má tedy pro zadavatele klíčovou roli při stanovení skutečnosti, zda se bude jednat o podlimitní nebo nadlimitní veřejnou zakázku nebo zakázku malého rozsahu. Dále je předpokládaná hodnota veřejné zakázky významná při stanovování kvalifikačních podmínek. Explicitně je předpokládaná hodnota zmíněna ve vztahu k ekonomické kvalifikaci dle ustanovení paragrafu 78 zákona, ale je z ní také často odvozována technická kvalifikace dle ustanovení paragrafu 79, zejména ve smyslu požadavku na finanční rozsah referenčních zakázek. Řádné stanovení předpokládané hodnoty veřejné zakázky má dále návaznosti na výši požadované jistiny dle paragrafu 41 zákona. Odstavec 6 paragrafu 16 vymezuje postup pro stanovení předpokládané hodnoty. Zadavatel má dle právní úpravy využít zejména údaje a informace o zakázkách stejného či podobného předmětu plnění. Dále toto ustanovení vymezuje, že v případě, že zadavatel nemá k dispozici takové údaje nebo informace, vychází z informací získaných průzkumem trhu, předběžnými tržními konzultacemi nebo jiným vhodným způsobem. Nejčastěji tedy bude zadavatel při stanovení předpokládané hodnoty vycházet z veřejné zakázky, kterou již v minulosti zadával on nebo jiný zadavatel. Většinou tak půjde o zakázky, které mají opakující se povahu. Typickým příkladem mohou být kancelářské potřeby, IT vybavení, potraviny, poradenské služby a v případě nemocnice třeba léky. Důležité je rovněž zmínit, že by měl zadavatel předpokládanou hodnotu zakázky aktualizovat s ohledem na současnou situaci na trhu, například prostřednictvím průzkumu trhu či předběžné tržní konzultace. Je tedy možné metody vyjádřené v odstavci 6 kombinovat. Zadavatel tedy nejprve může vycházet ze zadávací dokumentace jiného zadavatele, na základě které určí zejména režim veřejné zakázky a následně předpokládanou hodnotu před zahájením zadávacího řízení aktualizuje na základě průzkumu trhu. Velice pravděpodobně nedojde k tak radikální změně předpokládané hodnoty, která by způsobila kompletní změnu režimu a tedy i dalšího postupu zadavatele. Za předpokladu, že ovšem původní předpokládaná hodnota nebyla stanovena nebezpečně blízko hranici, která je pro určení rozhodující. Z toho vyplývá, že předpokládaná hodnota představuje jakýsi kvalifikovaný odhad a není možné najisto očekávat, že bude stoprocentně shodná s konečnou smluvní cenou. Na nesprávný postup zadavatele při stanovení předpokládané hodnoty veřejné zakázky může například upozornit situace, ve které zadavatel zadal zakázku například v podlimitním režimu, nicméně obdrží nabídky s nabídkovou cenou, které by odpovídaly nadlimitnímu režimu. Taková situace může evokovat stanovení předpokládané hodnoty zakázky v rozporu se zákonem, což by mohlo v konečném důsledku vést ke zrušení zadávacího řízení. S ohledem na tuto skutečnost je vhodné, aby zadavatel v situaci, kdy je předpokládaná hodnota stanovena na hranici jiného režimu, zvážil dobrovolného postupu v přísnějším režimu. Nejedná se však o povinnost. Zadavatel může rovněž jako opatření proti vyhnutí se takové situaci nastavit prostřednictvím zadávacích podmínek maximální možnou výši nabídkové ceny na úrovni předpokládané hodnoty. Nicméně se v takové situaci může stát, že neobdrží žádnou nabídku. V závěru tohoto slajdu bych rád zmínil, že nehledně na metodu či kombinaci metod, prostřednictvím kterých zadavatel stanoví předpokládanou hodnotu veřejné zakázky, musí zadavatel dbát na dodržení základních zásad dle ustanovení paragrafu 6 zákona, a to s důrazem na zásadu transparentnosti a rovného zacházení. Zadavatel by tedy neměl stanovit předpokládanou hodnotu takovým způsobem, kterým by zvýhodnil určité dodavatele, nebo dále způsobem, který by následně nebylo možné zpětně zkontrolovat a odvodit například ze strany kontrolního orgánu. Je tedy možné zadavateli doporučit, aby pro účely případné kontroly a nutnosti zpětně obhájit svůj postup vyhotovil písemný záznam o stanovení předpokládané hodnoty. V době natáčení tohoto videa je připravována technická novela zákona o zadávání veřejných zakázek, která je po druhém čtení Poslanecké sněmovny. Pokud se tato novela stane platnou a účinnou, dojde k drobné formulační změně ustanovení paragrafu 16 zákona.
Úpravy se dotknou zejména odstavce 1 a odstavce 6, přičemž se jedná skutečně o úpravy ve formální rovině, které by neměly způsobit zásadní praktické dopady. Úprava v podstatě spočívá zejména v upřesnění stanovení předpokládané hodnoty u veřejných zakázek, které jsou zadány mimo zadávací řízení. Předpokládaná hodnota takové veřejné zakázky přitom bude stanovena na základě údajů rozhodných pro její určení uvedených ve smlouvě na veřejnou zakázku, což je postup, který je uplatňován zadavateli již v současnosti. Zákon zadavateli nestanovuje, že by musela být předpokládaná hodnota veřejné zakázky součástí například zadávací dokumentace, a zadavatel tedy není ani povinen předpokládanou hodnotu veřejné zakázky uveřejnit k momentu vyhlášení veřejné zakázky. Předpokládaná hodnota tak může být interním údajem zadavatele, což potvrzuje i expertní stanovisko Ministerstva pro místní rozvoj, které říká, že je věcí obchodní taktiky zadavatele, zda předpokládanou hodnotu uveřejní či nikoli. Důvodem pro uveřejnění může být prevence proti mimořádně nízkým nabídkovým cenám. Důvodem proti uveřejnění je riziko přizpůsobování nabídek uveřejněné ceně. Je tedy čistě na zadavateli, jestli se rozhodne předpokládanou hodnotu veřejné zakázky zveřejnit či nikoli, mimo to, kde tuto povinnost stanovuje zákon, což je například v případě dynamického nákupního systému podle ustanovení paragrafu 139 odstavce 4 písmena a zákona. V rámci předpokládané hodnoty veřejné zakázky je důležité, aby nedošlo k účelnému rozdělování zakázky na zakázky menší, respektive s menší předpokládanou hodnotou, které by následně mohl zadavatel zadat v méně přísném režimu. To řeší zejména ustanovení paragrafu 18 zákona. V případě zadávání části veřejné zakázky je pro postup v zadávacím řízení rozhodující předpokládaná hodnota celé veřejné zakázky. Tyto části mohou být zadávány jedním nebo více zadavateli buď v jednom zadávacím řízení rozděleném na části nebo ve více samostatných zadávacích řízení. V každém případě tato řízení musí odpovídat celkové hodnotě veřejné zakázky. Samotné dělení veřejné zakázky na části je v současné době z hlediska evropských směrnic podporovaným a vítaným nástrojem, který může mimo jiné podpořit zadávání malým a středním podnikům. Je však důležité vždy konkrétní část zakázky zadat v kontextu celku tak, aby dělením nedošlo k obcházení zákona ve smyslu méně přísného režimu zakázky. Rozhodným v problematice veřejné zakázky a jejich částí je zejména poptávané plnění, které spolu souvisí, a to na základě funkčních, věcných a místních a časových hledisek. Pokud hovoříme o rozdělení veřejné zakázky na části, mluvíme zejména o ustanovení paragrafu 35 zákona, které stanovuje, že zadavatel může rozdělit veřejnou zakázku na více částí, pokud tím neobejde povinnosti stanovené tímto zákonem. Pokud zadavatel zadává více částí veřejné zakázky v jednom zadávacím řízení, vymezí rozsah těchto částí a stanoví pravidla pro účast dodavatele v jednotlivých částech a pro zadání těchto částí. Odstavec 79 preambule směrnice dokonce vymezuje, že v zájmu posílení hospodářské soutěže by měly být veřejní zadavatelé vybízeni zejména k tomu, aby rozsáhlé veřejné zakázky rozdělovali na části. Toto dělení by mohlo probíhat na množstevním základě, díky čemuž by rozsah jednotlivých veřejných zakázek lépe odpovídal kapacitě malých a středních podniků, nebo na základě kvalitativním a v návaznosti na jednotlivá dotčená odvětví a specializace, aby mohl být obsah jednotlivých veřejných zakázek lépe uspůsoben specializovaným oborům malých a středních podniků, nebo v návaznosti na různé následné fáze projektu. O skutečnosti, že je dělení veřejných zakázek v současnosti podporovaným institutem, svědčí i skutečnost, že v případě, že zadavatel veřejnou zakázku na části nerozdělí, musí to zdůvodnit v písemné zprávě zadavatele. A neznamená to však, že je povinností zadavatele bezhlavě dělit veřejné zakázky na části. Zadavatel by měl vždy posoudit, zda to je nebo není s ohledem na předmět veřejné zakázky nebo potenciální dodavatele a další faktory účelné. Podle jakých kritérií se tedy stanovuje celková předpokládaná hodnota veřejné zakázky rozdělené na části? Odpovědí na tuto otázku je ustanovení paragrafu 18 odstavce 2 zákona, ke kterému je však nutné připočíst dosavadní vývoj rozhodovací praxe. Dle tohoto ustanovení se za jednu veřejnou zakázku považují všechna plnění, která tvoří jeden funkční celek a jsou zadávána v časové souvislosti. Pod těmito dvěma kritérii se však v kontextu dosavadní rozhodovací praxe skrývá věcná souvislost, časová souvislost, místní souvislost, potenciální okruh dodavatelů schopných realizovat příslušnou veřejnou zakázku,
plnění jako jeden funkční celek a předvídatelnost či skutečný záměr zadavatele. Zejména poslední bod se v poslední době čím dál tím více dává do popředí. Pojďme se nyní společně na tato jednotlivá kritéria podívat. Věcná souvislost spočívá v obdobném, totožném, stejném nebo srovnatelném charakteru plnění veřejné zakázky. V takovém případě se pak jedná o tzv. Funkční celek. Důležité je však upozornit na skutečnost, že věcnou souvislost je důležité posuzovat nejen v kontextu stejného charakteru plnění, ale také z hlediska záměru zadavatele a účelu veřejné zakázky. Zjednodušeně to znamená, že jenom proto, že zadavatel poptává dodávku čehokoliv, neznamená to, že jiná dodávka bude s tou první tvořit funkční celek, protože se také jedná o dodávku. Rozhodné v takovém případě je, že spolu budou dané dodávky nebo služby úzce provázány a teprve až budou obě hotové, bude konečný výtvor plnit jednu hlavní funkci, je možné tyto dodávky považovat za funkční celek. Pak by to znamenalo, že byly takové dodávky nebo služby zadávány se stejným účelem a jednalo by se tak z pohledu zákona o jednu veřejnou zakázku. Jejíž předpokládaná hodnota by se měla sčítat a obě tyto zakázky by měly být zadány v takovém režimu, který bude odpovídat součtu těchto hodnot. Znovu tedy opakuji, že v rámci věcné souvislosti je důležitým zejména skutečný záměr zadavatele, tedy s jakým cílem poptává příslušná plnění. Pokud je celkový záměr zadavatele naplněn až realizací plnění všech veřejných zakázek, tvoří jednotlivá plnění jeden funkční celek. Pokud však zadavatel svého cíle dosáhne splněním již dílčí jedné veřejné zakázky, o funkční celek se zpravidla nejedná. Rád bych tady v tomto bodě ještě upozornil na skutečnost, že určitá vazba mezi veřejnými zakázkami z pohledu věcné souvislosti ještě nemusí absolutně znamenat funkční celek. Rozhodně je vhodné funkční celek posuzovat i s ohledem na další souvislosti a parametry, které si společně projdeme dál. Ze zákona, judikatury ani komentované literatury nevyplývá jednoznačná hranice toho, co se za jednu veřejnou zakázku ještě nepovažuje a co už ano. A je tedy nutné každou situaci individuálně posoudit a rozhodnout s nejlepším vědomím a svědomím. Dalšími hledisky pro posouzení toho, zda se jedná o jednu veřejnou zakázku, je časová a místní souvislost. Časová souvislost má na rozdíl od místní souvislosti oporu v zákoně, a to konkrétně ve zmiňovaném ustanovení paragrafu 18 odstavce 2 zákona. I přesto, že zákonodárce časovou souvislost při sčítání předpokládaných hodnot zakázek jednoho funkčního celku zmiňuje, není rozsah časové souvislosti přesně a pravděpodobně i záměrně stanoven. Může se tak jednat o souvislosti na bázi dní, týdnů, měsíců či let. Z tohoto důvodu je časová souvislost úzce provázána s prvkem předvídatelnosti plnění a záměru zadavatele. Je tedy důležité klást si otázku, zda bylo možné předvídat, že bude zadavatel příslušné plnění poptávat a jestli jeho záměr směřuje ke splnění stejné nebo podobné funkce, jako například dřívější zakázka, tedy jestli nedošlo například k čistě formálnímu administrativnímu rozdělení zakázek. Vodítkem může být také doba jednotlivých plnění a případné termíny uzavírání smluv a dodatků. Oproti časové souvislosti, místní souvislost nemá v současné chvíli zákonnou oporu a je tak nutné vycházet z dosavadní judikatury. Z té vyplývá, že místní souvislost je třeba posuzovat nejen z hlediska konkrétního místa ve smyslu prostoru, ale také opět z hlediska budoucí funkce a hlavního účelu. Příslušná plnění spolu totiž nemusí souviset pouze z hlediska vzdálenosti, ale také z hlediska okolností vzniku a případně budoucího účelu. Posledním hlediskem je potenciální okruh dodavatelů schopných realizovat příslušnou veřejnou zakázku. Toto kritérium bývá zejména v poslední době čím dál tím více uváděno do popředí, a to i přes skutečnost, že není nějak vymezeno z hlediska legislativy. U zakázek, které budou mít shodné či podobné plnění, a tedy bude naplněno věcné hledisko, může být rozhodným kritériem v určení toho, zda se jedná o jednu nebo více zakázek, právě hledisko potenciálního okruhu dodavatelů. Pakliže požadovaná plnění standardně na trhu dodává jiný okruh dodavatelů, bude se zpravidla jednat o více veřejných zakázek. Než se pustíme do konkrétních příkladů dosavadní rozhodovací praxe, chtěl bych znovu v rámci všech probraných hledisek a kritérií pro určení jedné veřejné zakázky zmínit, že je vždy na zadavateli, aby komplexně a ve vzájemné provazbě zvážil a posoudil všechna hlediska a kritéria a přihlédnul také ke svým záměrům a účelu jednotlivých plnění.
Pro dokreslení zde k věcné souvislosti doplňuji rozhodnutí Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže z roku 2020. Úřad v rozhodnutí uvádí, že zadavatel má právo vymezit předmět veřejné zakázky podle vlastního uvážení, včetně práva na rozdělení jejího předmětu na více části. V takovém případě je však zadavatel vždy povinen dodržet pravidlo pro stanovení předpokládané hodnoty předmětu veřejné zakázky podle paragrafu 18 zákona. Předpokládaná hodnota veřejné zakázky se podle citovaného ustanovení zákona určí jako součet předpokládaných hodnot všech jejich rozdělených částí. V návaznosti na součet předpokládaných hodnot se pak každá oddělená část veřejné zakázky musí zadávat dle zákona postupy odpovídajícími dané výši celkového součtu. Na základě výše uvedeného lze u všech tří veřejných zakázek bez pochyb konstatovat věcnou souvislost předmětných plnění, kdy hlavním důkazem o její existenci je prakticky totožná technická specifikace pořizovaných dopravních automobilů podpůrně ve spojení se skutečností, že zadavatel v rámci všech tří výzev k podání nabídek oslovil totožné dodavatele. Další uvedená judikatura, tentokrát v podobě rozsudku Krajského soudu v Brně, uvádí závěr ke kombinaci věcné a místní souvislosti. V šetřeném případě se zadavatel dopustil přestupku, když nedodržel pravidlo pro zadávání veřejných zakázek stanovené v ustanovení paragrafu 2 odstavce 3 zákona, když podlimitní veřejnou zakázku zadal mimo zadávací řízení, jako čtyři samostatné zakázky na obnovu dopravního značení. Soud v citovaném rozsudku konstatuje, že všechny smlouvy o dílo směřovaly k zajištění bezpečnosti a komfortu na pozemních komunikacích celého území Středočeského kraje, jejichž je žalobce výlučným správcem. I soud na plnění podle všech uvedených smluv hledí jako na komplexní plnění prováděné na celém území, které spadá pod správu žalobce, a na kterém je tedy žalobce povinen zajistit mimo jiné i odpovídající kvalitu dopravního značení, bezpečnost a komfort jízdy. Celkového cíle záměru jako celku žalobce bylo dosaženo obnovou vodorovného dopravního značení ve všech oblastech spadajících do správy žalobce, nikoli vždy jen v jednotlivé oblasti. Není podstatné, jak byly zakázky ve výsledku realizovány, aniže byly realizovány různými dodavateli. Základní je, že cíl sledovaný žalobcem při zadávání veřejných zakázek byl jednotný a plnění spolu věcně i místně souvisela. K časové souvislosti uvádím pro příklad rozhodnutí Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže z roku 2021, ve kterém úřad uvádí následující. Co se týká časové souvislosti obou veřejných zakázek, je třeba uvést, že každý případ je třeba posuzovat individuálně dle konkrétních skutkových okolností. Účetní období může být indikátorem časové souvislosti, nicméně skutečnost, že v posuzované věci zadavatel uzavřel dvě smlouvy v různých účetních obdobích, není zcela zjevně vždy relevantní. Časová souvislost může v určitých případech činit i několik let, zejména pokud bude prokázáno, že zadavatel již v okamžiku zahájení první veřejné zakázky věděl, či alespoň mohl důvodně předpokládat, že bude následně zadávat plnění, které s první veřejnou zakázkou tvoří jeden funkční celek. Časová souvislost plnění je pomocným indikátorem toho, že se jedná o jedinou veřejnou zakázku a rozhodující je, zda zadavatel jako v posuzované věci věděl či mohl předpokládat, že jím poptávané plnění bude vyžadovat plnění navazující. Zadavatel tedy věděl, že na plnění realizované na základě první z obou smluv bude navazovat plnění další, což je zřejmé i z toho, že se zadavatel původně pokoušel získat dodavatele obou plnění v původním jediném zadávacím řízení. Časovou souvislost ještě doplním o další zajímavé rozhodnutí Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže z roku 2021, ze kterého vyplývá, že pokud zadavatel rozdělí zpracování projektové dokumentace dle jednotlivých stupňů a tyto části zadává s určitým časovým odstupem jako samostatné veřejné zakázky, pak stále postupuje s jediným cílem, jímž je naplnění konkrétního záměru stavby polikliniky. Zadavatel přitom ví, že bude k realizaci svého záměru potřebovat i dokumentaci pro provádění stavby, protože k naplnění jeho záměru není postačující pouze první stupeň dokumentace. V takovém případě zadavatel musí jednotlivé stupně projektové dokumentace soutěžit v součtovém režimu, i když je mezi oběma stupni dokumentace časový rozdíl například jednoho roku, jak tomu bylo v projednávaném případě. Posledním kritériem pro posuzování, zda se jedná o jednu veřejnou zakázku, je okruh potenciálních dodavatelů, kteří jsou schopni realizovat příslušnou veřejnou zakázku. K tomuto kritériu znovu zmíním rozhodnutí úřadu, na které jsem odkázal v rámci věcné souvislosti
a ze kterého vyplývá, že u všech tří veřejných zakázek lze bez pochyb konstatovat věcnou souvislost předmětných plnění, kdy hlavním důkazem o její existenci je prakticky totožná technická specifikace pořizovaných dopravních automobilů podpůrně ve spojení se skutečností, že zadavatel v rámci všech tří výzev k podání nabídek oslovil totožné dodavatele. Nyní bych se ještě rád vrátil k ustanovení paragrafu 18 odstavce 3 zákona, který vymezuje, že jednotlivá část veřejné zakázky může být zadávána postupy odpovídajícími předpokládané hodnotě této části v případě, že celková předpokládaná hodnota všech takto zadávaných částí veřejné zakázky nepřesáhne 20% souhrnné předpokládané hodnoty a že předpokládaná hodnota jednotlivé části veřejné zakázky je nižší než částka stanovená nařízením vlády. Toto ustanovení umožňuje zadavateli zadat určité části jedné veřejné zakázky postupem nebo v režimu nikoli dle celkové předpokládané hodnoty, ale dle předpokládané hodnoty dílčí části. Jinými slovy, pokud zadavatel dodrží dvě kumulativní podmínky, může zadat určitou část jedné veřejné zakázky třeba v jednodušším režimu, pokud předpokládaná hodnota této vyčleněné zakázky odpovídá například limitům pro veřejnou zakázku malého rozsahu nebo pro podlimitní režim. První podmínkou, kterou musí zadavatel dodržet, je, že předpokládaná hodnota všech takto vyčleněných zakázek nepřesáhne celkem 20% ze souhrnné předpokládané hodnoty veřejné zakázky jako celku. Druhou podmínkou je dále skutečnost, že předpokládaná hodnota vyčleněné zakázky je nižší než částka stanovená v nařízení vlády o finančních limitech, kterému jsme se věnovali zejména v prvním a druhém videu. Doufám, že pro vás byla tato přednáška přínosem. Vynasnažím se dát zájemcům tuto prezentaci veřejně k dispozici, a to včetně citovaných a parafrázovaných zdrojů. Budu rád, když se rozhodnete tento kanál odebírat, dáte like na video a napíšete mi vaši zpětnou vazbu dolů do komentářů. Současně mi můžete do komentářů napsat i náměty na další videa. Děkuji vám za pozornost a budu se na vás těšit zase příště.